Plzeň postoupila do hlavní soutěže Ligy mistrů. Spartě se nepodařilo postoupit do základní skupiny Evropské ligy. Podle tebe může se to promítnout do podělního utkání, nebo do něj oba ty týmy nastoupí, dá se říct, čistým štítem? Pravděpodobně se to nějakým způsobem promítne do psychického rozpoložení obou mužstev. Já doufám, že na nás ten neúspěch se promítne minimálně. Plzeň určitě bude na vlně nějaké euforie. Do jaké míry to bude mít potom ta euforie, jestli bude mít plně pozitivní nebo negativní vliv, to nedokážu odhadnout. Proti Vaslu odehrál svůj poslední zápas v dresu Sparty Kamil Vacek. Jak pro tebe osobně nebo pro trenérský štáb bude náročné vyrovnat se s tímhle odchodem? Jak náročné bude poskládat sestavu už pro ten první zápas bez Kamila Vacka? Kamil byl poslední měsíce klíčovým hráčem, nastupoval pravidelně. A samozřejmě to, že odejde, tak bude zásah do způsobu hry, protože ostatní hráči mají, každý má nějaké svoje přednosti, nedostatky, ale všichni jsou trochu jiní, než byl Kamil, a Kamil už byl zapracovaný, takže nějakým způsobem to bude mít dopad. Já samozřejmě doufám, že ten dopad na nás bude co nejmenší. Je směrem k budoucnosti velkým pozitivem včerejší naskočení Jirky Jarošíka do utkání a to, jakým způsobem se prezentoval v tom zápase? Tak Jirka nastoupil po podstatě několika trénincích s mužstvem. Sám plně přesně nevěděl, jak na tom je, ani my jsme přesně nevěděli. Byl skvěle přivítaný diváky. Takže myslím, že on za sebe z toho zápasu může mít dobrý pocit, protože i poté, co nastoupil, tak nám pomohl. Samozřejmě negativum toho jeho včerejšího nastupu je to, že byl špatný konec. Ty sleduješ všechny ligové soupeře, samozřejmě, že sleduješ i Plzeň. Co je důležité říct si a probrat s kabinou před tím, než tým vstoupí na hrací plochu ve Štruncových sadech v pondělí? Předně bude potřeba se přepnout z Evropské ligy zase zpátky na ligu a vyčistit si hlavu od toho neúspěchu, kterým to, že jsme nepostoupili před Vaslui, to je neúspěch. Ale my se s ním musíme vyrovnat, protože život je dál, teď už to vrátit nemůžeme a máme dobře rozjetou Gabrinus ligu a zápas Plzně je pro nás dobrá šance, jak navázat na ten dobrý rozjezd, navíc s přímým konkurentem v boji o titul. Takže ten zápas, když ho zvládneme, tak by nám mohl hodně pomoct. Ty osobně považuješ Plzeň v současné době za největšího konkurenta Sparty v boji o titul? Určitě je Plzeň největší konkurent v boji o titul a dále potom Jablonec. Poslední otázka. Kromě zdravotního stavu Jaromíra Blaška, který je všeobecně známý, není nebezpečím to, že si někdo z hráčů další odnesl nějaké šrámy z utkání s Vaslují? V tu chvíli nemám hlášený žádný zdravotní problémy hráčů, jsou samozřejmě nějaký, hráči jsou nakoplí, různě bolaví, ale to jsou běžné věci, které jsou i v jiných zápasech. Není nic zásadního, co by mělo nikomu znemožňovat případný start Plzni. Děkuju.